Zdravíčko, jsem tu zas a dnešní díl bude o nastavování a vypínání. Protože Minecraft hra, která nenutí k nějakému konkrétnímu stylu hraní, ale dává vám jenom nástroj a je na vás, jak ho použijete, tak obsahuje i některá nastavení, které umožňují určité aspekty hry vypnout, pokud vás nebaví to a to, tak možná mám pro vás radu či recept, jak si hru upravit, aby vás neobtěžovala zrovna tím, co vás nebaví. Jako první tedy se pobavíme o obtížnosti. Když se podíváme na možnosti, tak je tu obtížnost normální. Teď jsem vlastně ve hře, jsem v tom našem světě a můžu, ještě si to ukážem ideálně vlastně naživo, kde jsou nějaké příšery. Odvážně vylezu ven v noci. Kde jste kdo? Příšery. Já jsem tady. Tady nikdo není. Teda já tu jsem. A vy tu nejste. Jsem si to tady totiž docela okolo. A tu jsou creepři. Vidíte. A já si teď nastavím obtížnost míru milovná. Zpět do hry. Blik. A jsou pryč. A mám hru bez nepřátel. Vůbec tu nebudou zlouni. Můžete si to hrát bez toho, abyste museli s kýmkoliv bojovat. Má to ovšem nevýhodu v tom, že některé suroviny padají leda z těch nepřátel, takže když chcete, já nevím, pavoučí oko, které padá z pavouka, nebo zkažené maso, které padá ze zombí, či kosti, nebo šípy, které padají z kostlivců, tak se k ním nedostanete. Takže to je jedna z možností. Kromě téhleté obtížnosti je tu pak lehká obtížnost, že jo, normální, těžká. Ty obtížnosti, kromě té minomilovné, která vypne příšery úplně, tak všechny ostatní obtížnosti nespůsobují, že by bylo více příšer, jenom jsou drsnější, uberou vám více srdíček jedním úderem. Případně se zvyšuje pravděpodobnost, že příšera bude mít brnění nebo ponese meč. Mimochodem taky tu funguje, takže zpátky na normální, taky tu funguje ta věc, že když jste dlouho na jednom místě, tak se ta obtížnost jakoby zvyšuje. Začnou se objevovat stále více příšery, které právě více koušou v uvozovkách, nebo mají brnění, nebo mají meče a nástroje a podobně. Tolik tedy obtížnosti. Teď se to zase se tu zjeví a rychle se vrátím domů. Jak vidíte, osvětlil jsem si krávy a tady to bezprostřední okolí i ten kopec trochu. Takže teď bych teoreticky mohl v noci tady asi před barákem si dělat nějaké věci bez toho, aniž by tu ke mně dorazili příšery. Další možností je, že když začínáte hru a dáte si vytvořit nový svět, tak máme, že jo, herní mod, hra o přežití. Herní mod, nemilosrdná hra, to je úplně drsný mod. A pak je tvořivá hra, kreativ takzvaný. Jak vidíte, neomezený počet surovin, létání a okamžité ničení bloků. Dáme si mikrofon patrně. Dáme si třeba ukázka. Ale něco jsem zmáčkl, co jsem neměl. Ne, hru jednoho, novou, říkal jsem tvořivou. Ukázka, tak. A dám si vytvořit nový svět. A dostanu klasický svět, stromy a skály a vůbec. Ale všechno můžu jedním úderem cokoliv zničím.
Dole mám, jak vidíte, prázdný a inventář to vypadá poněkud jinak. A můžete si navybírat jakýkoliv blok existující ve hře, které jsme ještě neviděli, různé diamantové zbraně a cokoliv. Jo, si navybírám nastavit si je do těch 9 pozic a máte jich neomezeně, můžete je prostě stavět, dělat si, rozbíjet cokoliv, budovat tady projekty. Je to pro lidi, které právě baví ten stavební aspekt, ale nebaví je to bojování a zhánění surovin. Takže tohle je prostě čisté stavění. Můžete si postavit obrovské věci, design. Tenhle mod má létání, jak zaznělo, což se aktivuje dvojitým, dvakrát rychle za sebou stisknete klávesu pro skákání. To jsem udělal a pak tou skákací klávesou stoupáte a klávesou, která je pro plížení, klesáte. Případně zase dvojí stisk toho skákání vypne to létání a vy přistanete bez jakéhokoliv zranění. Nejsou tu srdíčka, není tu hlad, nic takového se tu neřeší, jenom se staví. Hodí se to dobře na například, když si chci něco nejdřív vyzkoušet na nečisto, nechci plýtvat prostředky z mého světa, dřív než mám jistotu, že to funguje, například právě to vodní těžení pšenice, které chystám, nebo vůbec vyzkoušet si, jak pšenice roste. Tady si můžu prostě jednoduše naklikat, že chci pšenici mít v inventáři, nasadit ji a počkat, až vyroste a sledovat, co to dělá. Dá se tu pohrát prostě s blokama, které zdaleka ještě nemáme, ke kterým jsme se nedostali. Vyzkoušet si TNTčko, ale můžeme se pofrajeřit s TNTčkem, když ho tu máme. A zase je tu i ta obtížnost, normálně tu je, máme normální, takže se tu objeví i nepřátelé, teď je den, tak je tu neuvidíme momentálně, ale v noci budou. Ale oni nic nedělají, ani po vás nejdou vlastně. Můžeme si teda zkusit pro zábavu TNT. Můžeme jich dát, dělám to tak, že já vykopu veliká hele jeskyně, tak tam budou nepřátelé, možná i nějací. Vykopu hlubokou díru až na dno. Schválně vyzkoušíme, jestli to můj počítač utáhne. A zlato. Skrz jeskyni jsem propadnul a jedu, láva. Hořím, ale nic mi to, pokud vím, nedělá. A já jsem se prokopal, kam jsem se to prokopal? Mělo by to zhasnout za chvíli? Nevím. Už jsem na dně. Tak a začnu tu dávat. Můžu lítat. Mám vybrané ty anty, ale nemůžu položit. Proč pak? Tak. Ne? Nedáš ho tam? Sakryš. Jo, už jsem ho tam dal? Ne. Nehoř. Tak si vyberu kyblík s vodou. Si přidám do inventáře a uhasím se. Tak. Hotovo. Co to dělá? Jo, tma asi. Asi je tma. Či co? Tak ještě louč. Teď jsem se tu zapinkal. Ale muchomurku nechci. Louč chci. Kde to jsem? Co to dělá? Nic to nedělá. No, umístil jsem louč. To se nějak podivně teda... Už? Jo, tam byla ta láva. Takže se tam ještě kousek vrátím, postavím si tu kostku, třeba lápis, to by mělo být, co se děje, já nemůžu umístěvat předměty. Konečně. To je divné. Co se mi stalo? Nechápu. Tak nic, neumístím, jo, tam to šlo, ale do té... Chová se to nějak zmateně tentokrát, tak to uděláme jenom takhle. Dáme si pár TNTček nahromadu, ať je to větší výbuch a teď jedno z nich aktivuju. Ne, neaktivuju. Ne. Jak to? Startuj. To je sranda. Nejde to. Tak to aktivuju křesadlem, které si tu někde... seženu, že by v nástrojích, to jsou nůžky, tu je křesadlo.
Teď se to nějak lehce zblaznilo. Zdrhám. Letím. Tak a džuzna. TNTčko. Bez problémů vyzkoušeno, jak funguje TNT, když člověk neví, než bych si na něj našetřil v tom standardním světě a pak ho takhle jenom vyplýtval, tak jsem si vyzkoušel, co to umí. Takže to je kreativní režim. Ještě bych ukázal další nastavení při generování nové hry. Ještě si dáme znova tady tu ukázku, já ji smažu. Ať se mi to tu neplete, jinak, no ale jo, dám si vytvořit nový svět, zase tu tvořivou, ale teď vlezu do více možností a můžu si typ světla dokonalá rovina. Jo, ten když vyrobím, proč to nějak divně detekuje, to s tím souvisí ty klávesy, co se děje? No nic, rovin, je to možné? Nechci. Sorry, něco se tu děje divného. Aha, když máčknu O, já nechci vysílat přes Twitch. Kde je Twitch, nastavení vysílání, no to vím. Že jo. Tak já zkusím nějaký jiný název, abych tam nedával to O. Teď se mi to poněkud zbláznilo. O, fakt, dělá to klávesa O. Takže jak říkáme, tvořivou a dokonalou rovinu. A když teď vytvořím nový svět, tak se ocitnu na opravdu dokonalé rovině. Tady jsou slizouni, tu skáčou a tak dále. Vytváří se to, i to je vesnice pro změnu. Zase můžu lítat. Já jsem si nechal zaplout generovat struktury. To znamená, že on i v tomto úplně plochém světě vytvoří vesnice a různé další věci, které pak jsou i v těch našich světech. Ale rovný svět se hodí výborně na zkoušení věcí, zase nastavení. Když si chcete něco postavit, tak tady můžete na té rovince. Ještě si můžu, že jo, zrušit tady tím, že nastavím jihlovný režim a oni zmizí, protože to jsou vlastně nepřátelské kostky. No ale teď jsem v režimu, kdy si to můžu stavit pokusně, prostě cokoliv na rovné ploše, na rovince. Takže to by byl ten pro lidi, co chtějí budovat, nechtějí se otravovat s nepřáteli a zhánět, těžit suroviny, kreativní režim. Taková prostě stavebnice z kostek. Vrátíme se zpátky do našeho, zase to smažu. Vrátím se zpátky do našeho světa a ukážem si další, to už teď není nastavování, ale to už je určité zase ulehčení, které odstraňuje některé aspekty. Klávesa F3. Klávesa F3 zobrazí tyto ladící informace. A nebudu je všechny vysvětlovat, ale to hlavní a podstatné je, pustíme to tam, ano, tady je XYZ, to jsou souřadnice vašeho člověka. X a Z jsou souřadnice v rovině a Y je výška. Výška, teď jsem ve výšce 70, na souřadnici 293 minus 293 a 803. Tudíž já si ty souřadnice můžu zapsat, nebo jednoduše i stiskem F2 uložit obrázek. A kdybych se ztratil, tak znám souřadnice mé základny a můžu se tam vracet. Jo? Teď vidíte 802, 801, 700, teď se pohybuju v ose X, takže se mění Xová souřadnice, teď to bude Zko. A když budu klesat tady po schodech, tak mi bude klesat Y, jakože výška. To Y ukazuje ještě dva údaje. 62 teď mám výšku, na které stojím nohama, a 63,6 je výška mých očí. Z toho plyne, že mám 1,62 m, ta postava. Pod tím dále to F je vlastně, kam se dívám, kterým směrem. Na sever, east je východ, south je jih, west je západ. Případně to číslo zatím je vlastně azimut, úhel. Jo, na jich je to 0 a postupně 100, 180 stupňů, takhle nějak.
Pod tím ještě další zajímavý údaj je to Desert Hills, to je vlastně typ toho biotopu, ve kterém se nacházím, pouštní hory tentokrát. Když přejdu tam ten kousek, teď je noc, tak nemůžu, ale tam vlastně před náma, tam, kde jsem na začátku těžil dřevo, tam začíná jiný biotop, tam končí poušť a je to zelené, tak když tam pak přejdem, tak mi to ukáže, že jsem v jiném biotopu. A tři čísla zatím, bl, sl, rl, jsou taky poměrně užitečná. Jo, ještě úplně nahoře je 30 fps, čili snímku za sekundu, jak rychle vám to stíhá kreslit. 31 fps tam můžete zjistit, když to klesá to číslo příliš, takže vlastně vám to nestíhá a nestíhá to vykreslit tolik obrázku za vteřinu, kolik by mělo, aby se to plynule pohybovalo. Ale zpátky tedy k bl, sl, rl, to je všechno hovoří o světle. Bl je block light, sl je sunlight a rl je myslím, relative light, tak nějak. A tady si můžeme zkusit. Všechny ty světla udávají intenzitu světla v místě mojí hlavy. Čili zaokrouhleně jednu kostku nad zemí. Bl ukazuje světlo, které na mě dopadá z různých jiných zdrojů než je slunce, jako třeba louč. Jak se budu blížit k téhle louči, tak bude z toho uprat to bl. 9, 10, 12, 13. Louč totiž má intenzitu světla 14 a postupně s každou kostkou od ní to klesá. Myslí se tím tady ta kostka, která je zvýrazněná, čili ta kostka, ve které je ta louč jo, obsažená, ne ta kostka, ke které je louč připojená, ne tahle kostka, ale tahle kostka, ta nad ní. Tak na ní je to 14. O jedno níž je 13. Tady já mám hlavu, takže odpovídá 13, vidíte? Jo, bylo 13, čili světlo 13. O jeden krok dál, už jsem o kostku dal 12, 11, 10. Myslím, že sazeničky rostou od světla 8 a víc. Takže dá se takhle ověřit, projedu si tady sazeniště, stromovou farmu a můžu si ověřit, že všude mám alespoň 8 a tudíž, že mi ty sazeničky porostou. Opačně jiný údaj je, že příšery se rodí v místech, kde je světlo 7 a níž. Takže zase, když nějakou jeskyni osvětluji, můžu se ujistit, že tam nikde není světlo intenzity 7 a tím pádem tam nebudou vznikat příšery. Je to ulehčení standardně, že jo, souřadnice a výška se odhaduje podle toho, jestli je tam láva nebo podobně, ale takhle víte přesně, že jste na 62, úrovně 62. A to světlo, to jsme si řekli bl. Další je to sl, což je sluneční světlo. Ono to ukazuje v tom místě, kde jsem, kolik je tam světla, když by byl den, kdyby svítilo slunce. Jelikož jsem uvnitř, tak sl je nula. Prostě tady by slunce nesvítilo. Ale když půjdu zpátky k mé... Tak už je tu sl 5, sl 7, sl 8, sl 9. Jo? Jak vlastně tady by svítilo těmi okny. Teď už i svítí slunce přes den. Když vylezu ven, tak to je myslím, že 15. Standardní povrch, kostka na povrchu, když svítí slunce, má osvětlení 15. O jedno víc, než svítí louč samotná. A rl je potom kombinace, že v daném místě to ukazuje to největší z těch dvou čísel bl nebo sl. Takže když teď ukazuje, že v tomhle místě nejvyšší světlo bude 15 a to přes den, když tu bude svítit slunce. Kde ses tu vzal? Ne, nechci jít do písku. Ne. Dobrý. Uf, tiše se připlížil. Už mám 13, ta zkušenostní úroveň jsem na 13, jak jste si nevšimli, ale jak jsem teď upozornil. A teď mám biom typu desert, poušť. Vidíte, dole tam je desert. Desert. A když půjdu dál, tak tady někde bude začínat plains, planiny. Tady je tráva. Takže to je ten biom. Tak, to by byla F3. Užitečná věc, když hledáte diamanty, tak můžete kontrolovat, že jste na správné úrovni, co se týče výšky, nebo spíš hloubky. To je stručný přehled jakoby nástrojů, které vám dává samotný Minecraft, které vám dovolí vypnout a upravit. Takže můžete si zrušit nepřátele, případně zrušit i v podstatě všechno ostatní a jenom si stavět v tom kreativním režimu. Já jsem si pak ještě nainstaloval několik rozšíření, které taky můžou ulehčovat hru a ještě než se dostaneme k rozšířením, ještě vám ukážu jednu fintu.
taky to spadá pod ulehčení, ale je to založeno na chybě ve hře, chybě v programu. Potřebuju k tomu Rudit, ze kterého si udělám Ruditový blok, pravděpodobně se to bude jmenovat. Když dám 9 Ruditů, Ruditový blok, tak se z nich dá udělat takováhle věc, která se dá případně zase rozložit na 9, takže je to vratný proces. A teď si vezmu jeden plot, půjdu ven, udělám vejce, děkujem. Vykopu si tři díry a prostřední o jedno hlubší. Je to úplně nesmyslné, není v tom asi žádná logika. Viděl jsem to prostě na YouTube, někde u někoho na internetu a včíl. Dívat se na ten plot, vyskočit a ve výskoku položit tu kostku. Ne, to bylo špatně, znova. Čím ji rozkopu krumpáčem, jo. Znova. Tak. A dívejte, rentgen. Vidím podzem a vidím vlastně lávu, jo. To oranžové je vlastně láva a vidím tunely a prostory, které tu jsou. Tady vidíte, že už tady jsem byl, tady jsou moje pochodně, tady jsem to všechno osvítil, ale můžu se teďka beztrestně podívat i na tu části, ve kterých jsem ještě nebyl, neosvětlené. Tady je železo, tady je důl zase nějaký ještě, ve kterém jsem nebyl, uhlí vidím. V podstatě všechny jeskyně, tam je zase železo, jsou přístupné. Je to jisté podvádění, ale patří to tady do té sekce, jak si ulehčit hru. Je to chyba v programování, která funguje snad už delší dobu. Funguje teďka rozhodně v tom 1.7.10 verzi, když vyskočím. Finta je v tom, že vlastně já se zanořím do té kostky. Teď jsem byl vlastně, hlavu jsem měl v té kostce. Tam je chyba, kdy ve výskoku ji položíte a když máte hlavu uvnitř, tak ono vám to ukáže. Takový to rentgen. Ale potřebujete Rudit k tomu aspoň nejdřív sehnat. Díru zase zahážu. To byla taková perlička. A já mám nainstalované rozšíření, které se jmenuje Rentgen X-Ray, které ale nesouvisí tady s tím, to funguje bez jakýchkoliv rozšíření. Ještě předtím vlastně vám ukážu jiné rozšíření. Mám rozšíření recepty. Mám tady, můžu si zobrazit všechny recepty, které jsou ve hře. 171 receptů, dá se to tu všelijak vypínat, že chcete vidět jenom, jo, příklad. Co tu mám, něco, co známe. 4 dřevěná prkna, pracovní stůl. Když kliknu na pracovní stůl, dozvím se, k čemu všemu se dá použít jako vstup a výstup pracovní stůl. Případně i machine. Čili pracovní stůl plus knihy plus papír dávají crafting guide. 4 dřeva jsou, jo, to je, když si zapnu, že jenom výstup, tak vidím, čeho je výsledkem pracovní stůl, z čeho se vyrábí. Když si zapnu input, tak vidím, čeho je surovinou pro výrobu čeho. Tím se vyrobí ta crafting guide, kterou právě mám, takže nechápu moc, proč bych si měl vyrábět, když ji mám standardně pořád, no to nevím, budiš. Tady je filtr, že se dá vyfiltrovat, co nás zajímá, která surovina. Tady to vyčistím filtr a zase mám všechno zpátky, zobrazeno všechno. Takže když pak řeším, k čemu je tohle, co jsem právě teď našel, tak si to tu můžu najít a nechat si zobrazit recepty, které s tím pracují a vidím všechno. Když zapomenu, jak se co vyrábí, tak se tady dá nahlédnout. To je docela užitečné. Není to žádné podvádění, si myslím, to je tyčka. Na co všechno se používá tyčka? Krumpáč dřevěný, krumpáč železný, krumpáč diamantový, zlatý, luk a tak dále. To je ulehčení další. No a nyní k X-Ray. X-Ray, neboli tedy rentgen, má jednu věc, že se dá zapnout lítání, teď jsem ho zapnul a zase dvojitým stiskem ano, můžu lítat i v tomto nekreativním režimu ve standardním vlastně, můžeme se tu rozhlídnout, jak vypadá naše krajina vlastně z hůry, jo, a
můžu lítat i v tom běžné hře. Teďka spadnu, ale nic se mi nestane, pokud vím, to je tam nastaveno. Ovládání je stejné jak v tom kreativním režimu. Dvakrát stisk skákání a pak samotné skákání je nahoru a plížení je dolů. To už je docela podvádění, ale proti gustu žádný disputát, že jo. Prostě je to vaše věc, jak hrajete Minecraft. Jestli vás tam něco otravuje a pořád dokola vás to nebaví, tak jestli chcete lítat, tak si lítejte. Ale jsou to drsnější věci. Tady je rentgen, který se dívá opět pod, ukáže mi všechny dutiny široko daleko. Ale je to jiný pohled, než tam ten, jestli si vzpomínáte, tam ten rentgen mi ukázal i kde jsou louče, každou surovinu a tak dále, ale tohle ukazuje opravdu jenom holé stěny, jenom samotné dutiny. Jo, takový radar podzemní, který se dá zjistit, kde se dá kopat do hloubky. Tady je můj domeček, takže tady je vidět, ano, tady je vidět, jo, moje místnosti a moje schodiště dolů. Tady je někde ta pěstící, myslím si, místnost, nebo jak to tu je. To je jedna z funkcí toho radaru. Ale co je úplně teda masakr, je tam ještě větší radar. Tenhle radar byl jenom na jeskyně, když vás zajímají. A je tam druhý radar, kterým se, kromě toho ještě se to dá zapnout, takové zjednodušení, právě ta F3, jak ukazuje, tak ten radarový modul umí zobrazovat jenom XYZ, případně to teď nebudu vysvětlovat s dalšími chunk souřadnicemi, a případně i to FPS nebo úplně vypnout. To taky může pomoci. No a teď se připravte, zapnu ten nejradarovitější radar, radar na suroviny. Tak. A teď vidíme všechno, lávu, vidíme, kde je každé uhlí, kde je každé železo. Jo. Všechny ty, teď chodím po zemi, kterou nevidím, ale a bude to kreslit velmi dlouho, protože zmizelo všechna ta země, přes kterou normálně nevidím, zmizela, takže já teď vidím hodně daleko, protože mě neblokuje země a bude kreslit. Ale tady máte pro představu, jo, kolik je uhlí, že uhlí je prostě všude a je ve velkých blocích, tady je železo. Když se trošku zoomnu, tak tady je vidět, že je zlato a teď hledám třeba nějaký diamant, tady je ten lápis lazuri. Zlato, tady jsou ty rudity a tady je například diamant. A tady taky. Takže si je můžu takhle vyhledat a pak užít víceméně najisto. Ještě furt to bude kreslit, ještě to není hotové. Ještě pořád kreslí, podle mě. Takže další finta, jak když vás nebaví hledat suroviny, chodit v jeskyních a hledat naslepo. A fakt si myslíte, že vás to bude víc bavit, když prostě budete mít takovouto nápovědu. Tak si nechte napovědět. Já to nepoužívám, zatím jsem to teda nepoužil nikdy, mám to nainstalované asi 3 dny, objevil jsem to čerstvě a zatím to teda používat nehodlám. To je, myslím si, dost zajímavý filozofický, psychologický problém, protože to, že něco není lehké, to, že je těžší to získat, sehnat, zároveň přispívá k uspokojení z toho, že to dosáhnete. Takže myslím si, že je to velké nebezpečí, že člověk neodolá, použije radar a hra ho přestane bavit, protože bude v podstatě příliš jednoduchá, nebude výzvou, nebude soutěžením s podmínkami, které ta hra vytváří. Ale, jak říkám, pokud někdo chce, tak máte možnost. Myslím si, ještě, no dobrý. Myslím si ledacos, pokud vím, tak takhle ještě podívám se do nastavení ovládání, kde bude vidět ty jednotlivé moduly nainstalované, tam si přidávají do těch ovládání svoje vlastní klávesy, takže tady pak jsou vidět a tady je, jo, například otevřít Craft Guide Gčko, to je ten seznam těch receptů všech, jak se dá zapnout. A tady je X-ray, čili ten rentgen. Vyhledávač jeskyní, létání. Jo, ještě klávesa L je, že
vám zapne plné světlo, takže v jeskyních si můžete prostě rožnout a je tam světlo. To je ten rentgen a redstone ještě, ten jsem zvědav, ten vyzkoušíme, až se dostaneme právě k těm ruditům a postavíme si z nich nějaké obvody. Momentálně, když tisknu K, tak vlastně nic nevidím, možná louče, protože jestli to dobře chápu, tak ono to zrentgenuje ty stěny a ukáže mi to v nich případné elektrické instalace, ty dráty, které tam pak časem budou a podobně. Momentálně to vlastně ještě nic moc neukazuje, protože jsem žádné dráty ještě nikde nenainstaloval. Tlačítko by mi to teoreticky mohlo ukázat, ne? Ne. Tak to ještě nevím, to uvidím. Ještě mám v plánu si ten rentgenovací modul. On má svoje konfigurační soubory, kde je seznam vlastně všech bloků, které má ukazovat, všech typů kostek. Takže já mám v plánu ten seznam upravit tak, aby obsahoval pouze diamanty. Zapnout si to a rozhlídnout se, ne kde jsou konkrétně, ale abych získal cit pro to, jak jsou ty diamanty rozmístěné obecně. Chci se podívat, jak nahusto, v jakých hloubkách zhruba a podobně, abych prostě měl hrubou představu o tom, jak se diamanty chovají, jakých rozestupech jsou zhruba a podobně. Jo? Nejde mi, jak říkám, o konkrétní místo, kde ten diamant leží, ale o tu intuici diamantovou vypěstovací, abych intuitivně měl trošku představu, kde zhruba, ne že kde diamant leží, ale v jakých oblastech se nacházejí a podobně, jakým pravidlům podléhají. To možná v některém příštím dílu si ukážeme, zobrazíme verzi s diamanty. Ještě jsem si vzpomněl další věc tu je, a to jak to bylo, když končím hru a když zase začínáte hru a vytváříte asi novou hru, tak v možnostech je podvádění, vypnuto, zapnuto. Jakmile tu hru už vytvoříte, tak už to nejde pak změnit. Když vlezu do mojí hry, tak když vylezu sem možnosti, tak už to je možnost, jo, obtížnost, ale už nemůžu změnit to podvádění. Už si nemůžu teď zapnout podvádění. Podvádění je věc, kdy můžete psát speciální příkazy, vyvolávají se opačným, ne, normálním lomítkem vám to dá příkaz. A tady můžete, jednak je tu help, který pak vypisuje ty jednotlivé příkazy. A můžete těmi příkazy zase dělat hodně. Můžete si doplnit zdraví, doplnit si tost, doplnit si tu zkušenost naplno, libovolnou kostku si zařadit do inventáře, prostě si zhmotnit, jo, dynamit, diamanty, cokoliv v inventáři, prostě si přidělit libovolnou kostku, nastavit si libovolný čas v ten den, zastavit vůbec pohyb času, aby slunce, aby nepřišla nikdy noc a pořád bude 4 hodiny a budu chodit volně po venku a nikdy se nesetmí. V podstatě opravdu cokoliv, co vás napadne, se tam dá nastavit. Akorát, že tenhle svět jsem si vygeneroval bez podvádění. Takže když teď si dám něco na ty příkazy, až tak neznám, takže se bude muset trošku podívat. Šipka nahoru zopakuje poslední příkaz, takže a help a čísla stránky, stránka 1 až N. Help 1 nic, help 2... Číslo, které je příliš velké, nesmí překročit, cože, jo, tam bylo, aha, jednu stránku, jo, takhle. Takže protože mám teď vyplé to podvádění, tak mám pouze 4 možné příkazy, help, me, seed a tell. Seed mimochodem by vás mohl zajímat, seed vám zobrazím, to je tady toto číslo dlouhé. A pokud někdo chce hrát stejný svět, jako hraju já, přesně stejný, kde budou všechny hory na stejných místech, všechno bude vypadat stejně, tak si při tom, když zakládá hru, když dávám hru jednoho hráče a vytvářím nový svět, tak ve více možností tady je zdroj pro generátor světla. To je ten seed. To je to semínko, ze kterého se vypočítá celý svět, které ho definuje. Takže když sem napíšete to číslo, které jsem tam uvedl, vytvoříte si svět, tak to bude ten můj svět, přesně stejný. Samozřejmě nebudou tam ty jeskyně, které jsem vykopal, nebudou tam ty truhly, které jsem tam postavil, ale bude to ten svět, tak jak byl na začátku, ten týž. Co jsem už udělal potom, to už tam vy mít nebudete, protože to o tom ta vaše hra nemůže vědět.
Takže to byl příkaz síť. No a jelikož mám podvádění vypnuto, jak jsme říkali, ale existuje na to finta. Hele, creeper, sičák. Existuje na to finta a to, že je tu zpřístupnit pro LAN. Když to zvolím, tak můžu tady si podvádění zapnout a spustit svět pro LAN. Místní hra je hostována na portu. Teďka je to vlastně, přeplo se to do verze multiplayer, na první pohled nic nepoznáte, chová se to úplně stejně, všechno je stejné, pro naše účely je prostě stále to tež, ale už mám zaplé podvádění. Teďka jsem tu hru prostě přepnul do takového nějakého jiného režimu, kde je možné měnit to podvádění. Takže když teď si dáme help, tak už je, jak vidíte, je tam daleko více možností a to je jenom stránka 1/5, takže další help 2 vypíše další příkazy a tak dále a tak dále. Takže tady pak mám přístupné ty příkazy právě pro pro podvádění, jak oni tomu říkají, cheating, které mi umožňují přidat si kostky a udělat si věci, přemístit se v prostoru, můžu se teleportovat na libovolné souřadnice a dělat příkusy. To přepnutí do LAN vlastně zůstane a to podvádění zůstane funkční jenom do té doby, než to zase uložím a znova spustím. Teďka mám zašedle zpřístupnit pro LAN, protože už jsem zpřístupněný v LAN. A obtížnost normální, v pořádku. Ale jakmile to uložím a vrátím se do hlavní nabídky a znova si to spustím, tak už zase mám podvádění vypnuto, což by mělo jít ověřit tím, že mi help zase už vypíše jenom ty 4 věci. Ale to, co jsem si v té době, kdy jsem měl, zase můžu zpřístupnit pro LAN a zase si zapnout během toho jeho podvádění, zapnout a změnit, dokonce můžu si teď za jízdy zapnout podvádění a dát si tvořivou hru, spustit svět pro LAN a už by to mělo být v režimu tvořivém, to znamená, nepůjdou po mně příšery, nemůžu lítat. Aha, nemůžu lítat, tak to jsem nějak nepřepnul správně snad. Co, že by? Obtížnost normální, ale typ, no, nevím. Ale myslím si, že by to mělo jít, že se to dá přepnout vlastně i do toho kreativního režimu. Takže váš svět, který už máte rozehraný, si můžete dodatečně přepnout, něco si tam polítat a jedním úderem rozbít kostky, postavit si kostky, přidělit si a podobně. Snad, jestli to dobře chápu. A pokračovat. No a finta je v tom, že teda všechno, co v tom režimu LAN, když jsem si zapnul podvádění, co si tu vlastně zařídím, dám do truhly, přidělím si nějaké kostky, dám si do truhel a tak dále, tak když to pak uložím a vrátím se, tak oni tam zůstanou. Takže pak už se do toho můžu vrátit. Už to sice nebudu mít zaplé podvádění, nebude to hra LAN, ale všechno, co jsem během toho podvádění vlastně napodváděl, tak mi zůstane. Takže takhle se dá podvádět. Prostě záleží na vás opravdu. Já to nehodnotím, nemyslím si, že je to nutně špatné. Je to špatné ve chvíli, kdy si takhle naklikáte ty předměty, přidělíte si a pak frajeříte před někým, že jste to poctivě si našli a vykopali a dohledali, tak to je špatně. Ale jestli si sami hrajete sami pro sebe a hrajete si tak, že si to takhle ulehčíte, tak vaše věc. Takže to by bylo, myslím, pro dnešek všechno, zase už 38 minut. Podíváme se ještě na stromy, pořád jenom jeden, ty ostatní se k tomu nějak nemají. A obilí už je zralé komplet. Minule jsem ještě načal a nedořekl o obilí, že myslím si, že tam funguje taková logika, že například za jeden den dozraje, vymyslím si teď hodnotu 50% obilí a těch zbylých 50% bude trvat 3 další dny. Takže zbytečně na ně čekat, radši to sklidit po prvním dní, když je jich zralých jenom 50, znova je vysázet a hned druhý den uzraje dalších 50, to znamená těch 100% za 2 dny, místo abych čekal na těch prvních 100% až za 4 dny celkem, protože ty poslední budou dozrávat nejpomalej. Takže tolik dneska, se nic moc tedy nedělo, nikde, příště už zase si myslím, že ještě půjdu do podzemí pořád hledat ty rudity, anebo bychom si mohli udělat ještě výukový díl v tom kreativním režimu, kde bych vám ukázal některé ještě zajímavosti. Uvidíme. Takže zatím se mějte.